Vždy se snažíme zachránit co nejvíc lidí. Ale ne vždy se to podaří. Nevzdáváme to však. New York. Washington DC. Sokovia. Chápu, to stačí. Kapitáne, lidé mají strach. Proto jsem tu já. Někdo nás musí hlídat. Je mi jedno jak, Peruto. Promiň, Tony. Nedokážu ignorovat, když se situace vyvíjí špatně. Někdy bych si to přál. Někdy bych ti vyrazil ty tvý dokonalý zuby. Vím, že nejsme dokonalí. Ale jsme ta nejbezpečnější volba. Celý svět se v tobě mýlil. Letos v květnu. Půjdou po tobě. Nejsem to já, kdo by si měl dát bacha. Nemusí to skončit rvačkou. Právě si začal válku. Ustup. Poslední varování. Tohle vydržím celý den. Kapitán Amerika, občanská válka. A dost. Došla mi trpělivost. Slipáči! Zdár lidi. Brzy v kinech ve 3D.